Jakmile nemáte za sebou první přípravné utkání, můžeš ho prosím zhodnotit? Tak je pravda, že to bylo naše první, my jsme vlastně měli asi jenom dva tréninky na umělce, takže ještě to asi není ono, jsme v plné zátěži, takže já bych z toho nedělal nějaký závěry tam, kde o to, že jsme si zahráli, není nás zrovna nějak extra hodně, takže spoustu kluků odehrálo celý zápas, takže nohy bolí, ale myslím si, že výsledek jakoby vůbec nerozhoduje. Takže bylo znát, že jste se v sobotu vrátili z kondičního soustředění? No, tak my jsme hlavně po soustředění jsme měli volno, takže jestli to bylo zdát, já si myslím, že spousta kluků toho využilo v tom volnu, že se odpočinuli, ale včera jsme měli dva tréninky, byli jsme vlastně na umělce odpoledne jsme běhali, tak znát to určitě je, ale tady to má určitě každý tým, proti kterému jsme hráli, ať už to bylo dneska se zimák, takže v tom žádná výmluva není. Je v takovýhle zápase důležitější, abyste všichni dohráli zdraví než výsledek? Taky trenér to říkal, že hlavně cílem je zranění, jestli zahrajeme, že teď vlastně o ty výsledky ještě nejde. A já si myslím, že dneska myslím, že nikdo se nezranil, akorát myslím Máce, že byl na koplej, takže to si myslím, že je nejdůležitější. Jirko, dneska si odehrál druhou půli, můžeš zhodnotit? Tak určitě, myslím, že druhá půle se nám ne až tak podařila, jak by měla, jen škoda toho výsledku, myslím, že tam pár okamžiků bylo, kdy fotbal byl koukatelný, ale byly tam pasáže, kdy to nebylo dobrý a ukázal nám to, na čem dál pracovat, na čem dál trénovat. Jsi nastoupil na pravé záloze, jak jsi spokojený se svým výkonem? Tak se svým výkonem, hlavně mi to ukázalo, na čem mám vlastně ještě pracovat a na čem se dalo zlepšovat. No a myslím, že ofenzivní část nebyla zase tak špatná, ale do obranné činnosti to nebylo nejlepší. Jaký máte tenhle týden program do nedělního zápasu s Kladnem? Myslím, že zítra v pátek máme opět dvoufazové tréninky, pak v sobotu budeme měnit. Myslím, že jeden, i když nevím, jestli se to náhodou nezmění, a v neděli máme zápas s Kladnem. Dneska byl kapitánem ze začátku Martin Hůrka, kdy myslíš, že přijde řada na tebe? Tak to není otázka na mě, ale spíš na ty starší kluky a uvidíme, jak to bude dál.